Zdarec lidi, zdarec mrakerky a mrakeři, kuřáci, nekuřáci, exkuřáci, absolutně všichni, je tady Mike Godwin s módem bez atomizéru. Tak si uděláme unboxing, ne? Hele, tohle je těžce limitka. OK. Jedna krabička. Druhá krabička. Jdeme se na to podívat. Je strašně rád rozbaluju. Miluju Vánoce, miluju dárky, miluju rozdávat dárky, miluju si dělat radost. Černá krabice bez popisku. Já budu mít narozeniny, já to vím, ale já bych čekal jakože... Vlastně, teď netuším, co v tom je, jako trochu se toho bojím, tyjo. Tady najednou tuším, co to je. Golden Greek. Dámy a pánové, tohle je iEti, nová verze. Wow, nová verze iEtiho a konkrétně se jmenuje, no pojď sem, English iEti Reloaded, omezená produkce, bude i v Česku, bude jich pár kusů i v Česku, to si necháme na stůl, rozděláme ho, osadíme a... Budeme si z něho zavapovat, proto tady mám ten dekodér posazený. Ale co je tady? To fakt netuším. OK. On se zbláznil, ty vole. Hej, tak jo, to... To vám nechám na stůl. To vám neukážu tady, to vám ukážu na stole. Fajn. Ty vole. A mě překvapil klubu šatej. Výstavkovka. Pojdeme na stůl. Než pojdeme na stůl, chci vás poprosit, dejte mi odběr, dejte mi like, sdílejte tohle video, uděláte mi tím velikánskou radost. Zazvoňte na zvoneček, ať neminete další videa. V popisku k tomu mám nějaké poznámky. Můžete se těšit, že bude k sehnání i tady. OK, jdeme na ten stůl. Tak jo, tohle. Z tohohle se mi zatajil dech. Toto je něco, co dělá IMEO jako těžce dárkový balení. IMEO Thanasis Golden Greek. Hej, pozor, to není nějaký jako... To je jenom a jenom... Wow. Krabička na atomizér. To je všechno. Takže až budeš chtít svůj atomizér uložit, tak ho prostě takhle vezmeš. Zapíchneš ho semka. Wow. Hej, to je nádherný kousek, tyjo. To je fakt pecka. Tak tomuhle říkám high-endový balení a těžce jako masakrální. The best innovations for the best vapors. Since 2009 by IMEO. Hej, tak tímhletím mě úplně rozsekal. Tímhletím mě úplně totálně rozštípal. Tohle jde stopéro do výstavky bez debaty. Ale pojďme se podívat na atomizér. Samozřejmě bude full review, takže full rozmontovávka, smontovávka, já nevím co všechno. OK, vzduchový kroužek jde takhle z dolů. Plnění. Dobrý, delší závit, příjemný, mám nad tím kontrolu, super. Wow, ten přívod likvidu je totální, tyjo. To je úlet. Fajn, sundáváme tank sekci, potřebujeme se dostat ještě na... Ale, pozor!
Tady je uzavírání přívodu likvidu. Jak to dostanu dolů, pane Imeo? Neříkej mi, že to máš jenom nasazený na nějakým bajonetu. Ty démone. Nemá. Má! Hej, fakt to má nasazený na bajonetu. Pozor, když budete s tímhletím atomizérem potom dělat, všecko první nalubrikovat. Tady je to vidět. Jo, lup, lup. Nožky, zarážky pro bajonet. Wow. Hele, takže takhle. Jakkoliv jinak mi ten top cap nedosedne. Skok je tam. A můžu jít na přívod likvidu. Hele, přívod likvidu bohatý. On počítá s DLkem, on počítá s MTLkem. Vložky, všecko, totální mazec, tyjo. Wow. OK. Deck strašně pěkně udělaný. Jednoduše, hezky, obrovský možnosti vzduchu. Lup, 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 lup. Jo. K tomu jsou v balení vzduchy. Dva dlouhý. No tak pojď, pusť se. Dva dlouhý. Toto je pro boha co? To je úplně zavřený? To bude jako ultra brutál MTL? Ne, nebude. To bude ještě něco dalšího, nějaká fičura. Takže vzduchy plus potom DL-ko. Jo, opravdu volně průchozí vzduch. Pic, celá díra pod dekem využitelná. Hej. To tam má poctivě zasazený, tyjo. A extender. To je taková dobrá blbinka. Těchto těch extenderů se dá koupit víc. Nejste limitovaní jenom jedním. A potom je to takováhle nástavba pro tank. Takže si můžete nakrásno ohodně zvětšit objem. 2, 3, 4, 5. Nejste limitovaní, kolik jich dáte na sebe. To je dobrý úlet. To je povedený, to je dobře vymyšlený. To se mně líbí. Fajn, já si to půjdu osadit, podívat se na to, vrátíme se do studia, zavapujeme si z toho, řeknu vám mý dojmy. Mimochodem, důležitá věc, pojďme se na to podívat. Placka šroubovák. Šup, šup, placka šroubovák. Když budu chtít vyměnit pin, lze to za chodu, aniž bych musel rozdělávat build, jestli budu chtít přehodit vzduch. No, teoreticky... Jo. Teoreticky by to mělo jít. Tohle mě někdo vysvětlete. To jako... Co to je? To jdu hned vyzkoušet s nasazeným kepem. Co tohle znamená? Moment, jdeme to nalubrikovat rovnou. Aha, to jsem šašek. Potřebuji nasazenou i tu horní sekci, protože jsem potahoval skrz vzduch. To je sakra utažený MTL-ko, tyjo, úplně. Mega tuhý metal. OK. Zkoušíme tohle. Dobrý je, že to nemění za chodu. To je takový přiměřenější, takový volnější, to bude asi můj styl. A pojďme na tohle. To je takový příjemně utažený, fajn. A tady by mělo být poslední DL-ko. Jen a pouze. Krátký pin. Jo, krátký pin, ale obráceně, please.
Kaž se. Takový tuší délko, ano. Já zůstanu u MTLka, zůstanu tady u tohohle středního, to mě tam hodně sedělo, to mě bylo příjemný. Nebo středního, jo, u tohohle středního. To úplně volný MTLko, není takový můj šálek kávy, líbí se mě ty zlacený piny. Zlacený piny se mě fakt líbí. Teď tak, nebo... Nebo tak. Takhle. I tady je zarážka. A on taky myslí na všechno, ty jo. Tady. Tady tu dma. Šup. Kaž se. To bude pecka, ty jo. Fajn. Já si jdu osazovat, za chvilku se uvidíme ve studiu. Wow. Hele, úplně první build. 1,5 ohmu, musím jít na 9 W. Chuťově pecka. Chuťově wow. Mám tady lime cake od Imperie, namíchaný v nikotinové soli. Deck je dost velký na jakýkoliv build. Uchycení drátu, super, fantasticky udělaný šroubky. Chuťový podání teďka, takhle aktuálně, mega. Možná malinko bych pořešil airflow ring ještě na jeho místě, ale OK, to se tak nehrotí, jo? Otevřeme ho, jak nejvíc to půjde. Teďka ho zavřu, jak nejvíc to půjde. Ten nejvíc otevřený vzduch mě seděl. Takhle. Odpor přiměřený při tom MTL-ku. Chuťově, tyjo, to je sekec. Já chci vidět, jestli na ten první build, protože já mám pocit, že jsem ho neosadil úplně nejšťastně, jestli mi na ten první build proteče, ale... Dám si tam jiný náustek. Tady ta 510 je docela krátká. Manipulace je hrozně jednoduchá s tím atomizérem. Celkově... E-mail, dobrá práce. To je i na tohleto množství pár, je to pořád takový smooth metal, takový příjemný. Já ho zatím nebudu k ničemu přirovnávat, já si to nechám na recenzi, protože samozřejmě, tak jak u Le Turbo, který jsem si koupil nedávno, tak i u tohohle můžete čekat plnou recenzi. Rozebereme to úplně na mrtě, složíme to, osadíme, podíváme se na to. Baví mě to, hrozně moc mě to baví hned takhle ze startu na první jednoduchý build. 0,3 na 3 mm tren, pecka, asi 8 otoček, jo. Ani kapička na zatečení. A chuťový porno. Wow. Já nemám rád utažený MTL-ko. A tomuhle to utažený MTL-ko bude sedět. Zkusme to. Takhle za chodu. Přehodíme na utažený metal, na hodně utažený metal. Tady. Placka šroubovák. A pojď do mě. Dáme tam ten nejvíc utažený MTL-kovej pin. A jsem zvědavej, tyjo. A teď to celý prohrkne, ne? Z nějakého důvodu neznámýho.
Mhm. Takže nejvíc utažený MTL-ko, takhle za chodu. Mrkneme se, zjistíme. Jo, i mého se toho nebojí, těch nápadů, se koukám. A jenom jednu díru. To je hodně utažený. Ty vole. To je fest. Kdo má rád utažený MTL-ko, v tomhle se najde. Masakr. To je fakt masakr. Wow. Překvápko. To jsem nečekal. Až tak utažený MTL-ko. OK. Zkusíme ještě ten třetí pin. Hej, mi se hrozně líbí, že to jde takhle za chodu, tyjo. To je strašně sexy. To je taková pohoda, tyjo. Já prostě přesně si nastavím atomizér doma a můžu jít ven a můžu jít prostě na pařbu. Mhm. To je takový volňás, pohodář. OK, zkusíme teda i to DL-ko, když jsem v tom. Co tam mám krapec silnější nikotinovou sůl, myslím nějakou desítku namíchanou, ale to mi myslím neuškodí. Na 2-3 potahy. Ne, že na hodinový vaping, tyjo. Smotanej v rohu a budu si brnkat na rty. OK. Nejvíc otevřený vzduch, pojď. Zase jednou atomizér, u kterého hraje roli každý pohyb na vzduchu. To je pecka, tyjo. To je fantazie. To DL-ko je příjemný, je utažený, je takový decentní, je to chuťařský DL-ko a víceméně chuť s každým pinem mi zůstává stejná. Jo, tady nejsou nějaký extrémní změny, že bych řekl, Tady je to jinak chuťový, tady je to hodně zředěný. Ten pohyb po té chuti, po tom spektru je víceméně stejný. Jo. Ok, nechám tam ty tři díry, ukaž se. Čtyři díry. Tři díry, úplně top. Tři díry a střední vzduch. Tomuhle říkám mazec, tyjo. Ještě jsem zvědavý, jestli proteče, neproteče, co udělá, neudělá a tak dále. Velikánská zábava. Baví, líbí, chutná. Máte se na co těšit. Já vám děkuji za koukání. Pokud máte nějaké dotazy, hej, on je fakt pěkný, tyjo. Ptejte se, dáme tam ještě ten extender, ať vidíme, jak to s ním vypadá. Ty prdel, že můžu všechno prostě udělat takhle jako ťap, ťap, pojď mi. To je takový Hightower, tyjo, s tím extendrem. Všechno se s tím dá. Pořád to vypadá dobře. Pořád proti tomu úplně nic nemám. Jo, jako jo. Na tom Dicodézu ten stožár furt vypadá prostě OK. Je sice pravda, že v té malé verzi se mi líbí asi o kousíček víc, ale pšu, pecka, tyjo. Mike Godwin a IET Reloaded se loučí. Já vám děkuju za koukání, Imeovi ještě jednou děkuju. Přeju vám pěkný ráno, pěkný poledne, pěkný večer, podle toho, kdy na tohle video koukáte. Pokud samozřejmě máte dotazy, ptejte se dole pod videem v komentáři, nebo přijďte za náma do sociálních skupin, VKčko, Facebook a užívejte si život. Rozmazlujte se, hlavně nekuřte cigarety a buďte v pohodě. Zatím čau!